Pátý ročník Mezinárodního hudebního festivalu Muzika Pura hostil divadelní sál Domu kultury města Ostravy. Muzika Pura je v překladu ryzí muzika, čistá muzika. A o co festivalový tým se snaží, je přinášet lidem hudební pravdu. To znamená muziku, která není účelová, která není nějakým způsobem načančaná, aby přitáhla víc publika, aby přitáhla určité skupiny. Chceme lidem zprostředkovat lidové umění v různých podobách tak, aby k ním vstupovalo v pravdivé podobě. Propagovat něco, co není mainstreamové, je strašně těžké, ale o to víc mě to naplňuje, protože to je opravdu srdeční záležitost a myslím si, že tady tyto věci dělají skutečně lidi, kteří tím žijou a fandí zkrátka kvalitní dobré muzice. Dnes uslyšíme velmi zajímavou skupinu norských, švédských a britských hudebníků, kteří přinášejí na pódium v podstatě atmosféru anglického pubu 17. století, to znamená anglické, dalo by se říct, anglické hospody. Budou tam písně vyloženě pijácké, ale budou tam i písně, které jsou barokního rázu, například od skladatele Henryho Purcella. Je to festival, který se v různých podobách zabývá lidovou hudbou a přeměnami lidové hudby do různých poloh. Od polohy vyloženě folklorně autentické až po různé přesahy třeba do jazzu nebo do klasické muziky. Thank you.